Nemá tady, prosím vás, někdo 13 klíč? Dobrý. Nyní budeš pikat za šizení váhy. Ctihodné občany z našeho města Hodonína si šidil zejména na mase a proto budeš naklepán jako šťavnatá krkovička. Naklepat! Prodáváš špinavé držky a proto ti tu tvoji taky zašpiníme. Místo vepřové krve si přidával krev z koček, jo? A proto ti s hlavem prdel. Stálo kalotný. Hambáři! Hambáři! Nejen, že jsi pančoval a šidil, ale dokonce erby a znaky pánů si falšoval. Bohoušku, předveď! No? No. Hamba mu, hamba. Zabijte ho! Umučte ho! Jelikož ti ctěné znaky nebyly svaté, Nikdy! tak my ti přidělíme erb, hodný tvých činů. Ready Blacky, bohoušku, svléknout. A neví hovada, učeného. Nyní ti uděláme pár pravých pruhů. Ono fakt bylo být jo, pravdě. Au! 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 Víc? Au! Au! Bouř! Sůl a pepř! Vůbec dohodně. Šetříš, šetříš? Halo! A teď můj cejch. Vidíte to?
Místo pro fotky. Ano, to je jenom černé uhlí. Za to, že jsi bral zákazníky na hůl, i my ti oplatíme stejným dílem. Sundat a natáhnout. Ale makáme, hoši. Slitování! Slitování! Vytáhni ho. Spolupracuj trochu. Hej, ale hoši troška skrutka, jako. Milost! Natáhnout. Královna milost! Milost! Natahovat zákazníky by se ti líbilo, co? Zaneďme čínu. Ten smrad se umírá vydržet. Hej, hoši, ale troška skrutka, jako. Vezmeme tě jenom na hůl. Tady Blackley. Už mě nechte! Už to brzo bude. Já musím dělat práci. Jedem! Už to byl. To já si musím zase učit. Stačí! Ukončíme jeho trápení, i naše. Přistoupíme k mozkohlízce. Blackie. Milost! Milost! Lidi, vidíte to? Zabijte ho. Milost! Zadrž! Káte! Dnešní slavností nesmí být prolita krev. Milá královna, prezident naší republiky v nedávné době udělil 6 milostí. Já se ptám, budeš následovat jeho vzoru? Staň, hříšníče. Pro tentokrát se na tebou slituji a uděluji ti milost. Děkuji! Nech je tento den pro tebe výstrahou i do budoucna. Ano, má královno! Příště jí spravedlnosti neujdeš. Jdi a buď poctivý. Děkuji! Ať je královna! Ať je královna volá především teď už poctivý kupec!